Ahoj přátelé. Las Vegas je město, o kterém rozhodně nejde říct, že je to zapadáko. Rozsvícené, okouzlující a velmi drahé se stalo symbolem večírků a luxusního života. Lidé z celého světa sem přijíždějí utrácet peníze v kasínech a pořizovat si selfie před kopií Eiffelovy věže. Jen 10 metrů pod rušným Las Vegas však probíhá úplně jiný život. V protipovodňových tunelech tu žijí stovky bezdomovců a závislých osob. Stovky lidí přežívají v nebezpečných městských tunelech, které jsou každou chvíli zaplavovány. Svůj úkryt sdílejí s krysami a živí se odpadky z kasínových popelnic. 3. července 1975 zasáhly Las Vegas extrémně silné bouřky. Během několika hodin spadlo téměř roční množství srážek. Způsobilo to vážné záplavy. Příval vody a eroze způsobily zřícení telefonních sloupů, zaplavení čističek odpadních vod a vytékání zapáchající vody z šachet. Živel si vyžádal i lidské životy. Právě po těchto záplavách byli představitelé města Las Vegas nuceni začít budovat moderní protipovodňové tunely pod ulicemi města, aby snížili dopady možných přírodních katastrof. V 90. letech 20. století byly pod Las Vegas vybudovány desítky kilometrů protipovodňové kanalizace. Některé úseky tvořily široké betonové tunely. Vchody do těchto tunelů jsou na očích a mnoho lidí je považuje za obyčejné nadjezdy. A právě tyto tunely skrývají něco, s čím obyvatelé a návštěvníci Las Vegas nechtějí přijít do styku. Síť tunelů poskytuje útočiště mnoha lidem již desítky let. Ačkoliv tunely neměly sloužit jako přístřeší pro bezdomovce, je v nich dostatek místa pro mnoho zájemců. Říká se jim krtci. Většina z nich jsou drogově závislí, lidé s duševními problémy, kriminálníci, zmrzačení veteráni a dělníci, kteří si nemohou vydělat na nájem. Jsou však i tací, kteří vědomně odešli žít pod zem. Politika Las Vegas v oblasti bezdomovectví byla vždy komplikovaná. Vzhledem k tomu, že se jedná o turistické město, úřady se vždy snažily bojovat proti bezdomovcům v ulicích. To byl jeden z důvodů, proč se tito lidé rozhodli sestoupit do betonových tunelů. Do určité doby je tam prostě všichni nechali být a život v podzemí se vyvíjel samovolně. Podle různých zdrojů, Las Vegaská protipovodňová síť tunelů čítá více než 400 kilometrů. Široké úseky tunelů, jen o málo větší než výška člověka, se v blízkosti východů na povrch staly útočištěm bezdomovců. Život v tunelech není snadný, zejména proto, že mnoho vymožeností, které považujeme za samozřejmost, zde není k dispozici, například voda z kohoutku. Když se jedné obyvatelky zeptali, co jí v životě nejvíce chybí, se smíchem odpověděla, že toaleta a sprcha. Přestože se někteří obyvatelé snaží udržovat pořádek a nosí si vodu v kanistrech, kvůli nedostatku toalet a sanitárních zařízení tu panují velmi špatné hygienické podmínky. Vodovod a kanalizace nejsou jediné věci, které zdejším obyvatelům chybí. Tunely jsou velmi tmavé, jediným zdrojem světla jsou mříže, které jsou navrženy tak, aby jimi při dešti protékala voda. V letních měsících je v tunelech nesnesitelné horko, vlhkost, krysy a hmyz. Stejně jako bujarý životní styl činí z těchto míst líheň virů a pohlavních chorob. V síti tunelů jsou však i poměrně pohodlná místa. Někteří lidé dokázali svůj tunelový prostor plně vybavit stoly, matracemi a dalším nábytkem. Páry se snaží získat co největší pohodlí. Toto je nejznámější fotografie z tunelů v Las Vegas. Ukazuje Stevena a Catherine, kteří jsou na místní poměry bohatí. Na ploše asi 40 metrů čtverečních mají vlastní postel z palet, regály s oblečením a dokonce i s knihami. Většina bezdomovců v podzemí musí snášet primitivnější podmínky, matrace, deka, kanistr čisté vody a baterka. Jiní bezdomovci mají malé ledničky, které uchovávají potraviny v bezpečí před krysami, které se v noci potulují v tunelech. Aby obyvatelé nějak odehnali nezvané hosty, zapalují ohně. Lidé, kteří zvolili život podzemí, si dobře uvědomují, že sedí na časované bombě. Silný liák je může bez varování vyhnat z jejich obydlí.
Nabalení nejnutnějších věcí a opuštění domova mají jen několik minut. Úmrtím v důsledku záplav dochází pravidelně. Například v roce 2016 se v síti tunelů náhle objevila voda a tři bezdomovci se utopili. Ale ani tohle není všechno nebezpečí, kterému obyvatelé čelí. Dalším častým problémem jsou kriminalita a drogová závislost. Poměrně vysoké procento zdejších obyvatel je závislé na návykových látkách. Záchranným službám a policii může trvat příliš dlouho, než pacienta v síti tunelů vypátrají. Obyvatelé se navíc nemusí odvážit hned volat úřady, protože nechtějí mít pletky se zákonem. Nezákonné činnosti všeho druhu jsou tu na denním pořádku. Poměrně často dochází i k těm nejzávažnějším zločinům. Není divu, že tento pochybný život nakonec dostal obyvatele tunelů do hledáčku úřadů. Nárůst kriminální činnosti vedl k důkladnějšímu hlídání vchodu do tunelů, avšak dovnitř si stále netroufnou. Mnozí tuneloví lidé se rozhodli oblast opustit, aby se vyhnuli zadržení nebo zatčení. Přes všechny obtíže a nepohodlí, které takový život přináší, žije podle různých zdrojů v síti povodňových tunelů v Las Vegas 1000 až 2000 lidí. A nikdo z nich nehodlá svůj domov opustit. Je to jako malé město nebo dokonce lokální civilizace. Řídí se vlastními hodnotami a žije podle vlastních pravidel. Mnoho lidí zde žije kvůli blízkosti kasín na Las Vegas Street. Vchody do tunelů se nacházejí nedaleko hazardních podniků. Zdržuje se zde spousta bohatých turistů, kteří rozhazují peníze na všechny strany. Bezdomovci chodí do kasín a hledají ztracené žetony. Jednoduše žebrají nebo vyprazňují hrací automaty opilých a ospalých turistů. Žetony lze vždy vyměnit za hotovost. Jsou i tací, kteří pobírají důchod nebo příspěvky, ale na normální bydlení jim to nestačí. Ale bohatě postačí na to, aby se usadili v tunelu a pravidelně prohrávali v kasínech. Někteří bezdomovci mají řádné zaměstnání, dělají v obchodech nebo na čerpacích stanicích, ale v předraženém Las Vegas si nemohou dovolit žádné jiné bydlení. Navzdory izolaci a neochotě úřadů všimnout si tak závažného problému, přitahovali tunely velkou pozornost. Oblast navštívili filmové štáby a televizní pořady, ale to neznamená, že byste je měli zařadit na seznam turistických atrakcí. Stále tu hrozí poměrně velké nebezpečí. Bezdomovci obývající protipovodňové tunely nemají rádi nezvané hosty. Veřejnost se o existenci druhého města v tunelech pod Las Vegas dozvěděla teprve po vydání knihy novináře Matta O'Briena. Sociální služby a charitativní organizace Shine a Light začali pomáhat lidem bez domova, ale rehabilitačního programu se mohou zúčastnit pouze drogově nezávislí jedinci. Pro mnoho bezdomovců je to nedosažitelný cíl. Většina jich proto raději zůstává v podzemí, aby neodváděla pozornost turistů od rulet a jednorukých banditů. Tunely budou i nadále sloužit svému neoficiálnímu účelu, dokud vedení města Las Vegas nevyřeší problém s bydlením pro všechny, kdo zůstal bez domova. Zatím ale úředníci přivírají oči a problém ignorují. Zřejmě jim vyhovují bezdomovci v tunelech víc než na ulicích. Mezitím se síť kanálů stále rozrůstá, protože protipovodňový systém v Las Vegas stále nezvládá přívalové deště. Není pochyb o tom, že s tím, jak budou vznikat nové kanály, se v nich budou usazovat i noví lidé bez domova. Přátelé, to je pro dnešek vše. Dejte like a přihlaste se k odběru. Brzy na viděnou.